Krásný den, já vás vítám u sledování pořadu Interview. Mým dnešním hostem je pan Tomáš Holub, plzeňský biskup. Dobrý den. Dobrý den. Vám i divákům. Pane biskupe, zeptám se, měl jste vy jako dítě nějaký konkrétní sen o tom, co budete v budoucnu dělat, a nebo to byla spíše náhoda nebo nějaká významná životní událost, která vás později nasměrovala ke studiu na teologické fakultě? Tak já jsem měl tři takové dětské představy. První byla, že budu popelář, to je klasika, že? Druhá byla, že budu archeolog. To mě nějak jako, že bych něco tam, ale to maminka vždycky říkala, že by to bylo špatně, že jako nemám trpělivost. A třetí... Tak tam to chce mít hodně trpělivost. No právě. No. A třetí to bylo, že jsem bojoval mezi tím, jestli chci být profesionální sportovec nebo matematik. Takže vlastně ani jednou tohle nebylo. A vůbec jsem neměl představu, že budu někdy knězem. A mě napadá, biskup nemusí mít trpělivost? No, měl by jí mít, ale já doufám, že přece jenom archeologie je trošku v něčem jiným, že tady ta trpělivost lidmi, s kterými jsem v kontaktu, a ne s tím, že něco tady jako oprašuju. Takže to přece jenom malinko rozdíl a jiný druh trpělivosti. Vy jste vlastně nastoupil jako druhý biskup plzeňský, to biskupství je poměrně mladé, založené v roce 1993, a před vámi tu byl pan biskup František Radkovský, což byl člověk, který byl nesmírně oblíbený nejen mezi věřícími, ale i u široké plzeňské veřejnosti. To určitě nebyl jednoduchý start. Na druhou stranu, já jsem strašně rád, že jsem právě po Františku Radkovském, protože jeho styl mě imponuje, nebo je to něco, co vnímám jako způsob, na který bych rád navazoval, ale samozřejmě dostat očekávání po Františku Radkovském je něco, z čeho má člověk takovou malou dušičku. No. Jak se vám v Plzni líbí a kam byste chtěl, dejme tomu, tu diecézi posunout dál? Tak pro mě příchod do Plzně byl příchod do nového světa. To je pravda, protože já pocházím z Krkonoš, potom se posunul malinko do Prahy a Plzeň je přece jenom ještě dál na západ, takže objevuje, já říkám, učím se dýchat plzeňsky. A co bych rád, pro mě je důležité vlastně pokračovat v tom, co dělal biskup František. To znamená na jedné straně mít určité jádro lidí, kteří žijí víru intenzivně, a pozvat jednotlivé lidi, kteří tohle to nějak vnímají jako důležité také pro svůj život, do takového našeho společenství. A potom ale vedle toho právě to, co je tady tak krásně rozvinuté, že biskup je součástí běžného života, nějakým způsobem jako někdo, kdo je vítán při mnoha událostech, které se týkají města Plzně nebo okolí, jako někdo, kdo tam zkrátka nějak přirozeně patří. Tak to, kdyby se podařilo udržet nebo možná ještě rozvinout, tak bych byl moc rád. Ona vůbec Česká republika těch věřících příliš nemá oproti vlastně celé Evropě. Proč si myslíte, je to dáno naším historickým vývojem, anebo si myslíte, že by tu mělo být víc takových výrazných osobností, které ty lidi k té víře přitáhnou? Tak ono se to nevylučuje. Kdyby byly výrazné osobnosti, jako je Zbyšek Čendlík například, nebo Tomáš Halík, nebo takovýto lidé, nebo Marek Orkovácha, to jsou takové tři dneska, myslím, že hvězdy toho církevního nebe, tak určitě to pro mnoho lidí je něco, co je přitahuje. Na druhé straně, ale i oni vstupují do prostředí, které je nějak zraněné tou naší historií. Já myslím, že zrovna Plzeňsko je v tomhle směru místem, kde to vnímáme docela intenzivně, protože dějiny po druhé světové válce jsou věci, které teprve teď dávají možnost lidem, kteří sem přišli, aby tady měli doma z kořeny, nejenom doma jako dům, ale domov z kořeny. A to je něco, třeba odsun Němců a další. Myslím, že odsun Němců především. A potom teda samozřejmě také reakce na náboženství z doby komunismu. To samozřejmě taky je věc, která hrála svoji roli. To určitě. Vy jste působil také jako vojenský kaplan. Já jsem se v nějakém interview s vámi dočetla, že jste tam téměř pozbyl víry. Určitě to byly velmi náročné, těžké zkušenosti a vlastně hovory s vojáky. Podělte se s námi o to. Tak já jsem byl vůbec prvním duchovním, který vstoupil po roce 1989 do armády, takže jsem byl ne pokusný králík, ale pokusný holub. A až tak. Až tak. A vlastně bylo to hledání vůbec, jak v tom českém vojenském prostředí, které je ateistické, kde kopíruje společnost, tak jak je
tak jak tam vlastně může duchovní působit, aby nebylo jenom figurkou typu Feldkuráta Kacera. Ano, ano. A to hledání bylo docela náročné, protože to znamenalo v mnoha směrech opustit takovou tu očekávanou roli duchovního. Byl to mnohem víc nějaký takový přístup, který se týkal kamarádství a naslouchání, nežli nějakým kázáním nebo něco, co by bylo přímo to, co člověk byl zvyklý, když byl někde v kostele. Musel by to byly osobní kontakty. Osobní kontakty. No a v té chvíli já jsem opravdu se dostal do situací, kdy jsem se ptal, jestli vůbec ti lidé potřebují duchovního, jestli to nebo dělá kdokoliv jiný, kdo takhle bude s nimi kamarádsky nablízko. Nicméně tak ona taky, ta doba ukazuje, že mít sílu být lidem na blízku situací, které jsou složité, taky znamená, že člověk z něčeho čerpá. A že sám má někde blízko někoho, kdo mu rozumí. A v té armádě se ukázalo, aspoň pro mě osobně, že ta opora je právě víra, důvěra v Hospodina. Takže nakonec jsem si říkal, že to je dobře, že tuhle tu službu v armádě dělá duchovní. A myslím, že to potvrzuje dneska vůbec postavení kaplánů v české armádě, které je samozřejmě, aniž by se to nějak změnilo, že by naše armáda byla výrazně nábožensky orientovaná. Proč si myslíte, že právě třeba téma církevních restitucí rozvířily takovou ostrou debatu v naší společnosti? To je logické. Jako v okamžiku, kdy jde o majetek, tak to není otázka české společnosti, je to otázka obecně člověka. Tak, jak je stvořený, já bych řekl, tak je také něco, co hraje velkou roli. A bohužel, když se k tomu ještě přidají způsoby nějakých politických zájmů, které tam možná mnohdy byly, a způsoby, jak byly ty věci prezentovány, to já si vzpomenu na ten velký billboard, nějaká tlustá ruka preláta s nějakým takovýmhle prstenem, asi 10x větší, teda jako krade babičce z nějaké kabelky tu peněženku, tak moc nepřispělo. Já myslím, že pak je složité lidem vysvětlovat, že to je o tom, že jenom potřebujeme něco to základního, abychom mohli to, co chceme dělat, dělali za své, a nikoliv za peníze daňových poplatníků. Etické aspekty boje proti terorismu, říkám to správně, to je název vaší disertační práce. Vy tam samozřejmě zmiňujete určitý skepticismus v tomto tématu, což je logické. Co si myslíte, že má Evropa dělat? Tady samozřejmě Česká republika. Jak bojovat? No, to je věc, která se netýká přímo té mé disertace, protože já jsem tam mluvil o tom, jak vojensky bojovat, jako, kdy může armáda do těch věcí vstoupit. Ale to, co jsem to rozuměl mockrát v diskuzích nebo v takových rozhovorech kolem migrační vlny, tak já jsem říkal, že tady jsou dvě takové, bych řekl, základní limity, které je potřeba, o které je potřeba se starat. Na jedné straně je to bezpečnost nás, aby náš domov zůstal domovem. Jestliže my někoho eventuálně přijmeme do svého domova, tak musíme mít garanci, že to zůstane naším domovem. A to je zodpovědnost státu, to je zodpovědnost bezpečnostních složek, je to zodpovědnost té struktury, která má na starosti věci společenské, z toho společného blaha. Ale pak je druhá věc, na které stojí to, že Evropa je skutečně naším domovem v tom slova smyslu, jak vyrostla, a to je, že neobětujeme jednotlivce, že nehodíme přes palubu pár lidí, protože by kvůli dalším, a dejme tomu, byli pro nás ohrožení. Jo? To, co známe z té pohádky Tři veteráni, že obětujeme pravé křídlo, že zkrátka takhle shrneme pravé křídlo a obětujeme ho, protože jako to můžeme udělat. Že tohle nesmíme. Že my nemůžeme obětovat potřebné jednotlivce, protože by to pro nás možná bylo pohodlnější. A to bych řekl, že třeba role, dejme tomu, církve nebo nějakých takových těch nezávislých organizací. Říkat, my kvůli bezpečnosti nesmíme obětovat jednotlivce, kteří jsou v nouzi. A hledat mezi tím je samozřejmě velké napětí, ale řekl bych, že pak tam vede nějaká cesta, jak dál. A my máme problém, že buď někdy akcentujeme tu bezpečnost příliš, a je to jenom o bezpečnosti a obětujeme ty jednotlivce, anebo koukáme jenom na ty jednotlivce a obětujeme bezpečnost. Což jsou dva dost odlišné pohledy. A, ano, zlatá střední cesta. A já si jako myslím, že opravdu ta společnost naše je tak konstruovaná správně, že na jedné straně je stát, který říká pozor, bezpečnost. A na druhé straně, dejme tomu, ty církve říkají, ale pozor, my nesmíme toho
jednotlivce obětovat. A musí se nějak napětí potkat a pak si myslím, že tam vede nějaká, jak jste říkala, zlatá střední cesta. Hmm. Před námi advent a čekání na vánoční svátky. Pane biskupe, co byste všem Plzeňanům popřál? Tak já bych všem Plzeňanům rád popřál, aby to byla doba, kdy se umíme těšit. Protože krásné na adventu je to, že to je doba těšení se. Že se umíme těšit na to, že jsou věci v životě, které nás ještě dokáží překvapit, a to pozitivně. A že to jsou věci, které náš život rozšíří, ne v rovině nějakých hmotných věcí, ale v rovině srdce, které nějak je potom radostnější s těmi, které má rádo. Tak to bych vám všem přál. Tak já vám moc děkuji za rozhovor a přeji krásný den. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou.